Dobrý večer. Já jsem strašně rád, že jste vydrželi až do konce. Když jsem koukal na program konference, tak možná někteří z vás, kteří k nám chodí pravidelně, tak si vzpomenete, že i loni na loňském ITčku, které bylo na Poříčí, tak poslední přednáška byla věnována problematice bezpečnosti na internetu a tomu, co děláme v rámci takzvaného programu Safer Internet. Tenkrát kolegyně Katka Vokrouhlíková mluvila o lince Stop Online. A my jsme se v tom projektu trošku posunuli. Já jsem tu prezentaci záměrně nazval 317 dnů s projektem Bezpečně na netu, protože ten projekt začal 1. ledna a jestli jsem to správně spočítal já, respektive Excel, tak to na dnešek vychází přesně 317 dnů. Nechtěl jsem to nazývat rok, protože si myslím, že ještě do konce roku některé věci stihneme. Možná pro zopakování ti z vás, kteří o projektu Bezpečně na netu ještě neslyšeli, či o něm slyší poprvé. CZNIC byl 2,5 roku v minulosti součástí konzorcia na Safer Internet, kde jsme měli na starost především provoz horké linky Stop Online a měli jsme tam na starosti část osvěty, což byly především věci jako některé díly jak na internet, knihy, osvětové materiály a přednášky na školách. A s tím naším původním partnerem jsme tak nějak debatovali o tom, jak ten projekt nastavit, jestli když komise vyhlásá nový výběrový řízení, jestli do toho půjdeme znovu a v jakém složení. A po docela dlouhých nějakých negociacích jsme se rozhodli, že prostě v tom složení, který fungoval předtím 2,5 roku, tak už spolu do toho nepůjdeme. A CZNIC se rozhodl ty jednotlivé aktivity zastřešit. To znamená, podali jsme ten projekt my jako koordinátor a přibrali jsme tam novýho partnera, který má na starost provozovat takzvanou helplinku, neboli pomocnou linku. Já se přiznám, že v tom původním konzorciu to byla asi jedna z věcí, která mě úplně nejméně vyhovovala. A i na základě předchozí zkušeností jsem si říkal, že pokud dítě má mít nějaký problém a chce se někam obrátit, tak by mělo mít jedno telefonní číslo. Jedno telefonní číslo, které bude fungovat v režimu 24/7, případně k tomu budou další podpůrné nástroje, což předtím v tom projektu nebylo. Oslovil jsem linku bezpečí a dohodli jsme se, že do toho projektu půjdeme ve spolupráci s linkou bezpečí, kdy tedy aktuální stav od 1. ledna je takový, že CZNIC zastřešuje aktivity v oblasti osvěty, vzdělávání, seminářů na školách. Provozujeme hotlinku, to je linka prohlášení nelegálního online obsahu, především dětské pornografie pod názvem Stop Online. A máme linku, našeho partnera máme linku bezpečí, který díky tady tomu projektu mohl posílit své kapacity zaměřené na hovory v oblasti kybernetické bezpečnosti, kyberšikany a dalších rizik. To znamená, že CZNIC navázal na ty předchozí aktivity, co měl, a ty aktivity se teď snažíme rozvíjet. Zároveň jsme členy mezinárodních asociací InSafe, kde se snažíme přebírat některé materiály, které vznikly v zahraničí, protože na rovinu ne vždycky se vyplatí všechno stavět od nuly a když se trošku člověk koukne okolo sebe, zejména u našich sousedů, tak zjistí, že spousta těch věcí už byla vytvořena, stačí je přeložit, lokalizovat, pohrát se s nima a třeba dál rozvinout. A zároveň jsme členy Mezinárodní asociace InHope, která právě sdružuje ty jednotlivé linky zaměřené na boj s nelegálním online obsahem. Tím cílem toho projektu, který jsme si postupně dali, když jsme zjistili, že vlastně v mnoha věcech musíme opravdu začít od nuly, protože od toho původního partnera nic nepřebereme, tak bylo vytvořit jednotlivé vzdělávací a osvětové materiály pro všechny cílové skupiny a mít vlastně širokou škálu služeb a produktů, když nás osloví škola, tak abychom byli schopni nabídnout seminář jak pro první stupeň, tak pro druhý stupeň, jak technicky orientované, tak méně technicky orientované semináře a podobně. S častým dotazem, se kterým se setkávám od lidí, kteří tady tu problematiku sledují, tak se mě ptají, proč se nejmenujeme Safer Internet. Já tady na rovinu přiznám, že jsme se na začátku toho projektu rozhodli, že se nechceme prostě z nějakých historických důvodů jmenovat Safer Internet a proto jsme všem tady těm aktivitám dali nový jméno Bezpečně na netu a teď postupně vytváříme tady k tomu ten brand. Já jsem tady vypsal hlavní milníky toho projektu. Zmínil jsem, že ten projekt jsme spouštěli 1. ledna. Postupně
i díky tomu, že docela dlouho se táhnul podpis smlouvy s Evropskou komisí, tak na začátku dubna jsme představili logo, spustili jsme profily na sociálních sítích. Já si pamatuju, že na té loňské přednášce, kterou měla Katka Okrouhlíková na Poříčí, se někdo z publika ptal, jestli budeme na Instagramu. Tenkrát ještě jsme tu odpověď neměli, dneska už tu odpověď máme a mít profil na Instagramu byl jeden z našich hlavních cílů. Bylo to především kvůli tomu, že pokud dneska chcete oslovit děti, tak musíte mít profil na Instagramu. Já když přejdu do školy a ptám se dětí, jaký aplikace používají, tak na prvním místě YouTube, na druhém Instagram a na Facebook vám všichni řeknou, že už je mrtvý. Další věc, která se v tom projektu podařila, tak v půli května jsme představili a dostali akreditaci na kurz kyberšikana, kterou vede kolega Martin Kožišek. Tady ten kurz je v rámci akademie, je akreditován ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. A je to na rovinu jeden z mála kurzů tady v té oblasti, který má tu akreditaci DVPP. Proč je ta akreditace DVPP důležitá? Ono to možná provází komicky, ale my se často setkáváme s tím, že mnoho učitelů se chce vzdělávat, chce se tady v té oblasti rozvíjet, ale ředitel ho nepustí, protože to nemá akreditaci DVPP a on se to nemůže odškrtnout do své evidence a nemůže to někdy vykázat. Jakmile to má akreditaci, tak ten ředitel toho učitele pouští mnohem radši. V rámci Zlínského filmového festivalu na konci května ve Zlíně jsme představili film Maturant. Je to film, který vypráví příběh mladého kluka, který neobstál u maturity a uzavírá se do sociální bubliny, podléhá různým fake news a podobně. Ten důvod, proč jsme dělali tady ten film, tak byl především proto, že jsme cítili, že existuje dneska docela dost materiálů, který míří na děti na druhém stupni, ale to, co chybělo, byly materiály na první stupeň a materiály pro středoškoláky. Nezahájali jsme potom ani o prázdninách, když jsme spouštěli Instagramový profil, tak jsme věděli, že ten Instagramový profil musíme nějakým způsobem krmit a nejjednodušší způsob, jak ten Instagramový profil krmit, tak byly online výzvy. Tak byly Instaspoty a ty první Instaspoty se právě zaměřily na online výzvy. Na druhou stranu nechtěli jsme zůstat jenom u toho, že uvedeme Instaspoty a ten koncept my chtěli dál budovat a rozvíjet a je to vlastně i filozofie, se kterou v rámci projektu pracujeme. Pokud něco uděláme, tak z toho vytěžit maximum, to znamená nabalit na to další aktivity a znásobit ten efekt, to znamená připravili jsme k tomu články v rámci třeba časopisu Řízení školy, byli jsme s tím v České televizi, dali jsme návody pro učitele, jak se s těma online výzvami, kde se setkají vypořádat a podobně. Asi největší věc, možná, že někteří jste ji zaznamenali, tak z mého pohledu byla spolupráce s MOL TV a představení seriálu Marty is Dead. Můžu se zeptat, zaznamenal někdo z vás Marty is Dead? Tak, super. Tak určitě doporučuji, Marty is Dead je 8-dílný seriál, který běží na MOL TV. Má to zadarmo, každý ten díl má přibližně 15 minut. Ty jednotlivé díly jsou poskládány na základě skutečných příběhů, které se odehrály. Jsou to příběhy, které jsme třeba řešili my na poradně, Linka bezpečí je řešila je policie, ale je to dáno do nějakého scénáře a celku, který se tak, jak ho uvidíte na MOL TV, nikdy neodehrál, ale je to také uděláno tak z toho důvodu, aby to bylo divácky zajímavé. Já se přiznám, že se zatím setkávám s hodně pozitivníma reakcemi tady na ten seriál a spoustu lidí známých se mě ptá, že chtějí vidět, jak to dopadne, jestli bych jim nemohl prozradit, jak to pokračuje, tak já tedy říkám, že ne a přiznám se, že to neprozradím ani vám. Budu rád, když se budete koukat, ale to, co si myslím, že je třeba důležitý, tak je, zkuste se kouknout i na bonusové videa, které k tomu jsou, protože v rámci těch bonusových videí jsou třeba rozhovory s holkama, které prošly kyberšikanou, jak se to stalo, jak se s tím vypořádali, jsou tam rozhovory s odborníky a podobně. Další věc, kterou jsme představili vlastně na konci října,
Vzniklo to ve spolupráci s projektem Kraje pro bezpečnější internet a především s Krajem Vysočina. A to jsou kurzy zaměřené na nelegální online obsah, protože na jednu stranu kurzů na školy je spoustu, ale když jezdíme po školách, tak se často setkáváme s tím, že oni nám říkají, my už nechceme kurzy, které se zaměřují na sociální sítě. My chceme přesně tematicky zaměřené kurzy, které se budou věnovat jedné konkrétní oblasti. A jedna z těch oblastí, která ve mně tak nějak zrála, tak bylo to, že dneska spoustu lidí, a myslím si, že nejen dětí, ale i dospělých, nemá základní právní povědomí o tom, co na internetu můžou a co nemůžou, především tehdy, když píšou nějaké nenávistné komentáře. To znamená, že ve spolupráci s kolegy z právního oddělení jsme začali mapovat české rozsudky. Jsou to skutečné rozsudky českých soudů, kdy někteří lidé byli odsouzeni za to, že napsali nenávistný komentář, měli hanlivé video. A v rámci toho kurzu jsem se to snažil udělat nějakým způsobem zábavný. To znamená, že dětem promítáme jednotlivé výroky, oni nevědí, jestli jsou legální nebo nelegální. Děti typicky 6., 7., 8. třídy dostanou zelené a červené kartičky a mají potom hlasovat o tom, jestli ten výrok byl legální nebo nelegální. A v případě, že byl nelegální, tak se dozvědí, jaká výše trestu padla a proč je to trestný. Nám se tady to ukazuje jako velmi efektivní způsob, jak ty děti sdělat, protože předtím jsme se často setkali s tím, že na tu školu někdo přijel a říkal, podívej se, nesmíš nic špatného psát na internet, můžeš za to dostat jako 10 let natvrdo. A ty děti se tomu na rovinu vysmály, protože viděli, že nikdo 10 let natvrdo nedostal. Když jsme řekli, podívej se tamhle na youtubera z Jihlavy, které jiný uživatelce prostě nadával a dostal za to 120 hodin veřejně prospěšných prací, tak nejenom spoustu z nich bylo v šoku a začal se ptát, jestli opravdu musel uklízet ty psí výkaly na tom náměstí. A myslím si, že to pro ně bylo mnohem víc poučení, než to, když jim někdo vyprávěl, že můžou dostat až 10 let natvrdo. Tak. Poslední věc, vlastně takový přírůstek, který jsme v tom projektu měli, tak je audiokniha. Audiokniha ke knize Onlinezo. Onlinezo byla jedna z knih, která vyšla v naší edici. My jsme letos realizovali dotisk té knihy, ale zároveň se tu knihu, kterou jsme převzali právě od rakouských kolegů, snažíme dále rozvíjet. Jedna z těch cest je audiokniha. Je to vlastně první audiokniha, která vůbec vyšla v edici CZNIKu. Můžete si tu audioknihu zadarmo stáhnout na stránkách naší edice. I tou audioknihou se snažíme zase nabídnout rodičům nějakou alternativu k tomu, aby dětem nedávali tablet a hrát hru, ale aby se je snažili nějakým způsobem edukovat a když už jim něco pouští, tak aby to bylo jednak zajímavý a jednak to trochu vzdělávací. Další věc, kterou jsme v rámci toho konceptu představili, tak jsou třeba omalovánky a snažíme se k tomu nabalovat další materiály. Tak, já si dám teď chvilku pauzu a dám prostor vám. Ti z vás, kteří byli na mé poslední přednášce, tak si pamatují, že vždycky rád dělám nějakou soutěž. A já na dalším slajdu mám přehled výstupů toho projektu, co jsme za těch 317 dnů dokázali. A já mám typovací otázku. Zkuste si typnout, kolik od začátku letošního roku prošlo našima kurzama a našima vzdělávacíma aktivitama dětí. A kdo bude nejblíž, tak dostane něco, co se mu může hodit takhle na prezentace a na konference, a to je náš prezentér Bezpečně na netu. Tak, chce si někdo typnout? Tak 1500. Kdo dá víc? Tak ještě někdo chce? 1800. 2100. Tak. Já myslím, že to Veldo ukončíme zatím, ne? Hlasování. Jestli už nikdo nechce. Ten typ byl přesný, bylo to téměř, nebo bylo to něco málo nad 4500. Takže potom pán, co to typoval, tak má u mě tady prezentér. Když jsem se koukal na statistiky, tak 4500 v tuhle chvíli znamená, že jsme v oblasti online bezpečnosti na školách druhý nejvýznamnější subjekt v České republice a za těch 317 dnů se nám podařilo vybudovat docela silnou, si myslím, pozici. Oslovují nás jak školy, knihovny, dětské domovy. Pro zajímavost navštívili jsme celkem 48 měst a obcí. Já záměrně říkám obcí,
protože často se setkáváme s tím, že není problém pro školu sehnat někoho, kdo jim odškolí kurz v Praze, ale když je škola, má oblíbená jedna ze škol, škola v Kašavě, sami si zkuste na internetu najít, kde je Kašava a jak byste se tam z Prahy dostávali, tak tam neznám ředitel, říkal, víte, my jako máme docela dost peněz, my jsme schopni spoustu věcí zaplatit, ale k nám nikdo nechce přijet. Takže my jsme si řekli, že vlastně přijedeme kamkoliv po České republice a snažíme se i ty malé obce nevynechávat, protože často se tam na ní bohužel ta osvěta nedostává. Zapojili jsme se i poměrně často do kontaktu s novinářema. Myslím si, že čím dál tím častěji nás oslovují média, ať už televize, rozhlas. Snažíme se psát i vlastní články, kde se problematice věnujeme, přispívat na blog a podobně. No a samozřejmě máme profily na sociálních sítích, kdy aktuálně máme nějakých 480, 490 sledujících na Facebooku, 440 sledujících na Instagramu. Co se týče Facebooku, tak vlastně ten náš předchozí projekt, který tady běžel nějakých 10 let, tak za těch 10 let měl asi 620 sledujících, takže myslím si, že se mu blížíme a možná, že do konce roku se nám to podaří dohnat a vyrovnat. Pro vaši představu, já jsem tady udělal seznam vlastně kurzů, které jsou úplně nejžádanější a které se nejvíc uskutečnilo. Ze škol zatím máme největší zájem o kurz Nebezpečný mobil, pak je to Beseda s knihou online ZOJO, Fungování internetu, Digitální stopa, to je projekt, který máme ve spolupráci s NUKIBem, Národním úřadem pro kybernetickou a informační bezpečnost. K tomu máme jednak online kurz, jestli dáte digistopa.cz, tak tam máte podle mě velmi dobře zpracovaný online kurz právě pro děti speciálně 6. a 7. a 8. tříd. Na to, na co by si měli dávat pozor, je to ve formě hry a komiksu. Běží to v rámci našeho Moodle Akademie. A k tomu kurzu samozřejmě máme, k tomu online kurzu máme i fyzické kurzy, kdy kolegové to školí a ty děti tím provádí. A tu pětici těch nejúspěšnějších kurzů uzavírá kurz zaměřený právě na kyberšikanu. Já jsem tady na začátku řekl, že součástí toho projektu je i linka pro boj s nelegálním online obsahem Stop Online. Tady mám statistiku pro vaši představu. Ta linka řeší v průměru 10 podání denně. Ty podání se, některá z nich se předávají na policii, některá z nich se předávají dalším hotlinkám, případně v rámci právě té asociace InHope se nahrávají do databáze ICTEM. Tak a já myslím, že můj čas pomalu uplynul, tak jenom na závěr mám tady pro vás, co vlastně chystáme dál v tom projektu, jak bychom v něm chtěli pokračovat. Tím mým cílem, který je, tak je rozvíjet ty jednotlivé koncepty, které máme a abychom si ušetřili trochu kapacity, tak nabídnout některé věci učitelům, tak aby oni si to mohli stáhnout a měli vlastně připravenou náplň hodiny. První věc, kterou chystáme a jsme v tom asi nejbliž, tak jsou pracovní listy a metodika k té knize Online ZOO, což je ideální pro první a třetí třídy. Tady v tom věku si ještě děti rádi hrají, takže vedle těch omalovánek nebo chystáme i pracovní listy, tak ne, že například problematiku groomingu a falešných identit na internetu budeme podporovat tím, že si na začátku vystřihnou lva, kterýho máme i v té knížce, udělej si z toho maňáskový divadlo a pak si s tou učitelkou o tom začnou více povídat. O tom, že by se neměli fotit v plavkách, případně ve spodním prádle, tak na to bude jeden list s tučňákem. Možná někteří z vás si na to vzpomenou, zde čtí takové ty oblíkací panenky, respektive slíkací panenky tady v tom. To znamená, vystřihnou si to a zase potom se na to snadno naváže. Těm našim filmovým dílům jako Marty is Dead a Maturant, tak plánujeme vytvořit metodiky pro učitele, tak aby učitelé tady s těma materiálama mohli pracovat ve výuce, protože na rovinu, pokud chceme oslovit dnešní mládež, tak tu nejlíp oslovíme nějakým videem, ale pak je potřeba taky k tomu říct, jak s tím dál pracovat. Chystáme různé infolisty a
posledních půl roku registrujeme čím dál tím větší poptávku ze strany rodičů, kdy rodiče se začínají, aspoň z mého pohledu, konečně zajímat o to, jak dítě ochránit, co by měli dělat, ale potřebují k tomu nějaké návody, takže ideální by bylo vytvořit nějaké návody pro rodiče, nějaký guidelines a checklisty a pomoci jim v těch technických věcech, ve kterých se, když zrovna nejsou ajťáci jako vy, tak dobře neorientují. Tak, za mě to všechno. Já bych vám na závěr chtěl popřát, ať vy i vaše děti zůstanete na internetu v bezpečí a pokud máte jakékoliv otázky, tak se mám tady k dispozici. Tak, my tady máme dva dotazy na slajdu. Spolupracujete s NCKB a s úsekem vzdělávání NUKIP? Ano. S úsekem vzdělávání NUKIP spolupracujeme. Ve spolupráci s NUKIPem jsme představili kurz Digistopa. NUKIP má na svých stránkách i rozcestníky na materiály pro děti a pro rodiče. V rámci těch rozcestníků některé naše materiály, jako knihu online zoo, bezpečnostní pexeso a další, NUKIP i doporučuje. Tu spolupráci se snažíme i prohlubovat a máme přeslíbenost, že jakmile budeme mít další materiály, tak je NUKIP tady do toho přidá. Tak druhý otáz, máte už účet na TikToku? Přiznám se, že účet na TikToku zatím nemáme. A poslední, jak populární jsou vaše účty na sítích u dětí? Já se přiznám, že my zatím nesledujeme statistiku toho, kdo přesně jsou naši uživatelé. Ono na rovinu u toho Instagramu se to i strašně špatně sleduje, protože spoustu dětí tam uvede špatný věk. Uvede to kvůli tomu, aby prostě prošlo tím filtrem, tak tam uvedou vyšší věk, to znamená mít nějaké statistiky, je celkem ošemetný, takže ty statistiky, které máme, tak jsou především ty počty sledujících. Tak já děkuju. Jestli nejsou dotazy od vás, tak díky ještě jednou.